Yes. yes. Čau Marko, já ti píšu přes Davida, protože na svém obou streamu můžu se zeptat, z jakého důvodu už nemáš YouTube kanál. Díky. Čau Adel. Hele, ne, nemůžeš se zeptat. Ale vy se zeptat můžete. A vám to řeknu. OK lidi, já vás zdravím u novýho videa. Je tady video, který jsem doufal, že nikdy natáčet nebudu, že se tohle to nikdy nestane, ale bohužel ten den přišel a je na se k tomu postavit se styčenou hlavou a říct vám, co se stalo. Let's go. No, co se stalo? YouTube kanál Datel, kde bylo přes 500 tisíc odběratel, není. Není a předtím, než vám řeknu, co se stalo, tak bych vás chtěl upřímně fakt poprosit, budu si toho moc vážit. Když půjdete teď pod video, zakliknete se odběr na tomhle tom novém kanále a dáte tam ideálně i zvoneček, dáte like a napíšete nějaký koment. Teď mi to pomůže asi jako nikdy jindy předtím, takže i pokud mě nemáte rádi, tak to prosím udějte. A vy jenom. Seru na tebe. No, hele, ono to není moc tipný, jo? Je, už je to jako delší doba, co se to stalo. Já se vám tady omlouvám, že jsem se k tomu, ne, nebo že jsem vám neřekl dřív, proč se to stalo, ale vlastně jsme čekali ještě na nějaké vyjádření a to já vám to tady dneska trošku rozaberu. Myslím si, že i pro ostatní youtubery je tohle docela zajímavý téma, tak proto to tady dneska rozaberuji trošku do detailu. Abych jakoby pro začátek řekl, tak mě na tom ani nemrzí to, že tam bylo jako tolik odběratel a všechny tyhle ty věci, ale nejvíc mě na tom mrzí jakoby ta historie, protože jak do mě znám, tak ví, že nikdy jako až na nějaký výjimky, výjimky nemažu žádný obsah, ať z TikToku, nebo z TikToku, si hlavně jako z Instagramu, tam mám jako hodně starý fotky, na YouTube prostě byly videa, když jsem začínal, když, se, když mi bylo 14-15, když jsem byl fakt jako malý kluk, je to fakt už já 8-9 let, co jsem začal natáčet, je to šílený, možná i 10, 10, tak A nejvíc mě na to mrzí to, že tam mám vzpomínky, mám tam různé vlogy ze života, videa z bráchů, když jsme byli malí. Prostě vzpomínky, to mě na tom štve nejvíc a zároveň mě to mrzí i vůči vám. A ty vole, teď jsem si uvědomil jednu věc, já jsem vždycky všem říkal, uh, že mi přijde super, vždycky jsem se o tom bavil takhle s kamarádem, že je hrozně super, že až budu mít jednou děti, takže se budou moc podívat na můj YouTube a podívat se, jak jejich táta vypadal, když byl jako mladý a co jsem dělal všechno za píči s proměnutím, ale no. To mě na to mrzí asi prostě nejvíc. No, protože vím, že kdo mě bude chtít sledovat a když budu tvořit dobrý obsah, takže si mě najdete i na tom, tom kanále. Takže to takový problém jako úplně za mě není, ale spíš ta historie a ty videa. Ale co se dá dělat? <těk> no, no nic. Ještě není všem dům konec a není to ještě snad stoprocentní, že se ten YouTube nemůže vrátit. A ty hejtři jenom. Doufám, že to nikdy nevrátíte, svůj No, co se stalo? Uh, jednoho dne takhle ležím v posteli, jednu ráno a přišla mi prostě zpráva ohledně toho, že uh, YouTube kanál Datel byl odstraněn z YouTubeu A já jako, hele, pro mě to dřív taková noční můra, jo, protože já fakt jako YouTube miluju, miluju tvoření videí, i když jsem se teď tomu poslední dobu, roky i dokonce jako nevěnoval, ale chtěl jsem se k tomu vrátit, tak to pro mě vždycky byla noční můra, že se něco takového stane, protože mi na tom YouTube vždycky fakt záleželo a nevím, jako abych, nevím, jak vám to přirovnat, vám, by jak moc je tom brzelo, nevím, prostě si představte, že něco několik let budujete a pak někdo jako může přijít a takhle, to může zmizet, crazy, no. Takže tohle to přišlo, my jsme to vlastně hned začali řešit, pracovali jsme na tom, podávali jsme nějaký odvolání, ale zajímavá věc pro ty, co vědí, jak funguje YouTube, tak je to, že na tom YouTube kanále Datel byl jeden strike. Kdo neví, tak za tři strajky vám smažou kanál. Jo, a už se mi hodně krát stalo, že jsem měl jeden strike, dva jsem snad ani nikdy neměl. A stalo se to snad všem YouTuberům tady v Česku, že měli někdy nějaké jeden, dva strajky. to jsou prostě jakoby upozornění, že jste porušili nějaký pravidla YouTube a na YouTube, na YouTubeu datel byl prostě jeden strike. A což byla pohoda, zrovna když se to stalo, tak měl asi za dva, tři týdny zmizet, takže může, když máte jeden strike, tak můžete dokonce nahrávat i videa, nějak vás to extrémně neomezuje, nemůžete asi jenom streamovat. Když máte dva strajky, už je to docela průser, protože nemůžete nahrávat nějakou dobu videa a jsou, je tam prostě víc omezení. Ale byl tam jeden strike, nepřišel ani druhý strike, nepřišel ani třetí strike, z ničeho nic, jenom info o tom, že je kanál finito, smazáno. No, takže to je na tom to jako nejzáhadnější, že vlastně nepřišly ani tři strajky. YouTube kanál Datel nedostal tři strajky, protože i kdyby jakoby, uh, ty strajky přišly třeba na raz, tak by stejně mělo přijít upozornění na druhý strajk, na třetí strajk a pak smazání. Ale prostě před třema měsícama přišel jenom ten jeden strajk nebo cca a pak bum, smazání. Takže je to prostě nějaký divný. Když jsme se odvolávali, tak dokonce nám přišla i taková divná odpověď ohledně jako toho, že máme vyplnit nějaký formulář, ohledně toho, že ten kanál byl odcizený, což vlastně ten YouTube s náma komunikuje to, že YouTube je odcizený, ale on je vlastně smazaný YouTubem. Takže je tam něco divného a jak říkám, není všem dnům konec, my na tom budeme určitě ještě pracovat a snažit se ho dostat zpátky, ale není to prostě stoprocentní, že se to povede, ale my ještě jsme ani vlastně nedostali odpověď na to, na Tou, na to odvolání, už je to, já nevím, přes měsíc, je to fakt dlouhá doba a ještě nemáme odpověď a podle toho, co jsem se zjišťoval takhle od lidí, tak ten YouTube se jakoby v uvozovkách musí vyjádřit, jo, musí říct teda, Hele, vrátíme kanál, anebo ho nevrátíme, nebo jo, nemusí asi vysvětlovat proč, ale nějaká odpověď přijít musí a ta ještě taky nepřišla, což jsem slyšel, že by mohlo bejt, mohla být dobrá zpráva, že by to mohlo znamenat to, že ten, uh, YouTube si vlastně projíždí celou historii toho kanálu a furt jakoby o tom, jestli jo nebo ne, protože těch videí tam bylo fakt hodně, jen pro takový info, jo, bylo tam asi, odběratelů víte, bylo jich tam asi 550 tisíc, já se kouknu jenom orientačně, kolik tam bylo schválně zhlédnutí. Hele, nechci kecat, já to nedohledám takhle, ale myslím, že tam bylo něco o 200 milionů zhlédnutí celkově. Možná, já nevím, jestli 600, 700 videí, no hodně prostě. Fakt velká historie, 200 milionů zhlédnutí, asi taky jen tak někdo jako na YouTube kanál nemá. Kor tady jako v Českou Slovensku, jako je tady hodně youtuberů, to neříkám, mají tady lidi jako víc, ale no je, bylo, pro mě to bylo prostě hodně. Takže je furt furčance, že YouTube to řeší, že se ten kanál vrátí. Ten kanál prostě nebyl vystrajkovaný něco mi na tom prostě nehraje, jak už jsem vám říkal a vy můžete asi jenom, vy co mě máte rádi, tak můžete jenom držet palce, že se to podeve, povede vrátit zpátky. Ale zajímavá informace pro vás, kterou vám chci říct, je to, že já jsem měl stejně už asi půl roku jsem přemýšlel o tom, že založíme nový kanál, který teď vidíte, Marek Valášek, Protože ten kanál, jak měl 500 tisíc odběratel a dlouho se na něj nenatáčelo, tak když se tam dalo nějaký video, tak vlastně jak to je, hodně těch odběratelů nebylo už aktivních a byly to vlastně účty, na kterých třeba už nikdo není, tak uh, tam byla malá, jakoby, jak to vysvětlit, malá proklikovost těch odběratelů na to video a tím pádem ten YouTube pak to video nedoporučoval. A já jsem už dlouho přemýšlel nad tím, že uděláme nový kanál, aby jsme to oživili, protože teď by se ty videa na tomhle tom kanále měly víc uh, doporučovat. Ale to by neznamenalo, že bychom smazali ten starý kanál, protože furt bych ho chtěl mít jako tu historii a prostě ho mít jo. Ale stejně bych nejspíš natáčel na nový kanál. Takže dejte si odběr tady na tomhle tom kanále, na Marek Valášek. Zároveň už tady nemáme jméno datel. Já už bych chtěl hlavně používat moje pravý jméno, což je Marek Valášek. Uh, datla necháme asi... Já jsem chtěl říct umřít, ale to zní hrozně divně. Uh, no, ale datla prostě necháme na tom kanále. Uh, který je aktuálně smazaný. Necháme tam i všechny kraviny, co dělal. A tady jsem teď já, Marek Valášek, na tomhle svém kanálu. A nejspíš si to jako asi přejmenuju všude. Takže pro všechny budu rád, když mi nebudete říkat Datel, ale budete mi říkat Marku, děkuju. Už úplně vidím, jak zítra někam půjdu a někde za mnou poběží. Datle, datle! To, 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 nikomu nemůžu vyčítat. Já jsem si to jméno tak dal, takže... Můžu sám. Hele, chtěl bych tady kanál fakt rozjet. Uh, nenatášel jsem, protože neměl jsem chuť tvořit obsah na internet, jako, nebo teda na internet, hlavně jako především na YouTube. A teď mám pocit, jak kdybych znova začínal, jak kdyby to byl můj nový začátek na YouTube, jako když mi bylo 14. Takže dejte odběr, protože. Můžete se zapsat do historie tohohle kanálu a můžete být třeba mezi prvníma deseti, mezi prvníma sty, mezi prvníma deseti tisíci odběrateli a já věřím, že těch odběratelů tady taky jednou bude hodně a vy můžete být se mnou při této historii úplně na začátku, takže odebírejte. Chtěl bych se hecnout, uvidíme, jestli se to povede, do konce roku zbývá něco přes dva měsíce a já bych chtěl do konce roku tady zvládnout dát ještě 50 tisíc odběratel, budu se snažit vydávat, říkám to tady na schvál, abych to dodržel, takže jste toho svědky, jestli se na to vysedu, tak mi to dejte sežrát, A, ale chci to fakt dělat. Fakt mám chuť teď pro vás tvořit obsah. Chci vám ukázat víc z mýho života, točit trošku i něco jiného. Tím neříkám, že tady nikdy nebude něco z toho obsahu, co jsem točil dřív, ale bude to, bude to asi o něčem jiném trošku. A chtěl bych dát těch 50 tisíc a chtěl bych to dát do konce roku, takže na to máme dva měsíce a 10 dnů, takže pojďte sdílet, pojďte lajkovat, Budu si toho fakt vážit a hlavně cíle je dát teď 100 000 odběratel, který nevím kdy dáme, věřím, že to nebude trvat nějak dlouho a teď jenom o ten rok později, jak tady je 5 000 odběratel, a já ty vole. No ale věřím, že to dáme, věřím, že dáme těch 50 000 do konce roku, tak mi s tím pojďte pomoct, uh, nevím, jestli vás něco zajímá, pojďte se ptát do komentářů, já vám tam budu odepisovat. A sledujte mě na Instagramu, datel Marek. tam je více informací, tam dávám i jiné věci, které nedávám třeba sem na YouTube a budu rád, když budete na této tý cestě se mnou, je to nový začátek a vy co tady jste tak a budete tady se mnou, tak si vás, tak vás vážím. Takže jdeme na to a tohleto je konec prvního videa na tomhletom novém YouTube kanále Marek Balášek. Jdeme na to.